přišel jsem je pozdravit, přivítat, jsem rád, že jsou tady, že tady projíždějí tou republikou a jsme na tu, tak jako pro bezpečnost v Evropě, proč ne, jo. Jezdí teda ta americká armáda a po světě všude prostě zabíjí nevinný civilisty, jo. A to nejenom vojáci, ale dneska už to je technologie, třeba drony, kde to řídějí z Ameriky za počítačem a prostě, a řekl bych, že to je srabařina, jo, teda. Tak to je nějaký nezávislý podle stojí.